Tak já musím říct, že to pro mě není poprvé, takže už se na to těším, už vím tak nějak, co mě čeká, ale ono samozřejmě s panem Krausem je to vždycky překvápko, vždycky to může být něco nového a zajímavého, ale tak nějak už člověk má zažitou tu atmosféru, to místo a ví, co, jak to aspoň bude trošku probíhat, takže o to se těším víc. Tak, vzhledem k tomu, že vždycky se snaží vybírat aktuální témata, tak si troufnu říct, že asi tuším, o čem bude řeč, ale zase je hezký to, že přesně člověk může i z toho hodně daného témata najednou rychle sklouznout úplně někam jinam a zase to může to být vtipný a může to být zase bezprostřední a něco nového. Ne, já musím říct, že ne. Já musím říct, že si to fakt užívám a ať už na kameru, i na lidi, i na pana Krause jsem zvyklý, takže se na to moc těším. Dobře, děkuju. Díky. Hezký večer.